tady má asi největší podporu v kraji. A potom podepsání Turova. Přátelé, podívejte se na něco. Tady už samozřejmě vůbec nemám co dělat. Mohl bych se tady určitě zřítit. A mám takový pocit, že bych se měl zdekovat. Protože nevím, jak jako tady to vydrží, protože já jsem z toho teda docela vystresovaný. Připomíná vám to velkýho Ježka. A ta mlha jde mým směrem, takže já za chvíli budu v mlze. Do prdele, já za chvíli budu v mlze a nic neuvidím. Hele, já s toho mám má hrůzu. Podívejte se, jak se to rychle šíří. Já za chvíli budu v mlze. Do prdele. To jak z toho hororu mlha. No, ani hovno. No, to ani hovno. Takže v tuto chvíli asi budu točit, jak mě postupně pohltí mlha. Protože normálně ta mlha se blíží mým směrem. Já doufám, že je to jenom mlha. Že je to jenom studený vzduch. Protože to smrdí. To je popel, kurva! No to si děláš prdel! To asi není... Kráso, tak to jsem teda vůbec nečekal. Fakt jsem nevěděl, co to je a začalo to smrdět. Víš, co dí mě? Já úplně panika. Hele, stačí, aby fouklo vítr, takhle to vypadá. Ale všimněte si, že tady prostě není vidět na krok. Tady normálně je na udušení. Tak mi neříkejte, že ten náš výhled, ty vole, fuj.